Takže ahoj, já vás vítám, jako co by mlinář. Takže ahoj, já vítám všechny milovníky her a hraní samotného, vítám vás u pohodové série záležitostí, která se nazývá Heroes of the Kingdom. Je to druhý díl, první jsem nehrál na Let's Play, ale ryze za kamerou, jen tak pro sebe. A pokračujeme dál, kde jsme skončili. Musíme splnit další úkoly, aby jsme se nějak pohli z místa. Já se snažím najít nějaký krám, kde bych pravděpodobně mohl koupit. Tady to je prázdný. Chtěl jsem najít nějaký krám, kde se dá koupit buď nějaká ta zbraň, ta šavla nebo kopí, ale ono to snad vypadá, že prostě v žádném obchodě to koupí nebude. Že to dostanu potom z nějaký bedny nebo tak. Ach, dobrý bože, nedaleko naší farmy se pohybuje vlk. Já jsem ho viděl a byl hrůzostrašný. Prosím, udělej s tím vlkem něco, bojím se pustit dcerku ven. Neboj se o dcerku, ženo, tady máš vysoký šuter, ona na něj vleze. Přijmou toho vlka. Počkej, kopí jsem někde viděl ke koupi. Teda kopí, tu. Díku. Díku jo, to jsme viděli. Tohle bylo taky součást nějakého úkolu, takže si to vezmem. Co to je? Na poli se propadla země. Otvor vede do nějakého podzemního prostoru. Tyjo, tady se objevují úkoly za úkolama, že to člověk ani nestíhá už ani monitorovat. Tady by se hodilo, kdyby se to někam zapisovalo, když je to tak rozlehlý. Počkej, takže já si koupím lano, košík si koupím, já jsem úplně bez peněz. Prodám krabi, jsem mi k prdu. Tak, šup. Podíváme se, co tam je. A máme tady dungeon. Další hád, zase potřebuju šavly. Tyhle, počkej, tam byly houby. Já až získám šavly, tak já si budu zpívat, jo. Jo, to je takový hadovodoup je všude. Rolníkův syn už se vrátil od své milé. Abych řekl pravdu, nevypadá moc dobře, je nějaký skleslý, v očích mu jdou vidět slzy. Po krátkém rozhovoru jsem se dozvěděl, že jeho milá si našla jiného milého. A proto není divu, že je tak skleslý. Chudák má zlomené srdce. Nejlepším lékem na zlomené srdce je dobrodružství. Tak jo, tak už mám čtvrtýho kamoša. Farmář si všiml mé zručnosti a tak mi nabídl další práci. Tentokrát chci, abych popravil střechu na přístřešku pro zvířata. Budu potřebovat materiál, pomocnou ruku. Jedno kamoša. Jo, tohle si koupím tady teda. A ještě potřebuju jít na pilu. Já teďka přesně nevím, kde to bylo, takže se nebudu pohybovat pomocí mapy. Ale budu se pohybovat takhle. To bylo až tady na konci, nebo to bylo jinde? Tady. Jo, tady. Tak, koupíme. Teď se vrátím pomocí mapy. Šup. To bylo někde tady, ne? Nebo tady? Tady. Tak. Jo, 10, takže já se vyspím. Tak, a můžeme makat hnedka tak z rána. S kamošem. Kapucínem. Farmář byl velice spokojený s mou prací. Já jsem stejně spokojený s odměnou. No, ale mohl dát víc, že jo, víš co. To si zase koupím, protože to budu potřebovat v nějakým úkolu v tom městě, to vím. Ty jo, ale kde mám vzít jako štít a šavly? Ztratil jsem srp. Když už koupím pytel, tak zase nemám srp. To nevadí, je čas taky na zkoumání okolí okraje obrazovky, jestli se někde nenachází ten ztracený syn. Potom ten ztracený prsten a další věci.
Řekl jsem rybáři, že kuchařka ze zámku už očekává zásilku ryb. On se však, sice se velice snaží, ale došly mu rybářské mušky, poprosil mě, aby mu nějaké přinesl. Ježíš, to je jak pohádka o Kohoutkově slepičce. Kolik jich chtěl? 12. Copak kradu. Přes mapu, hop. A skok. Tady? Počkej, tady. Tak tady je máš. Zaplatil mi za mušky. Dík. Poprosil mě, abych mu odnesl zásilku ryb do zámku. Jsem tady nějaký nosič. Jo, seš. Aha, tak to jo. Tak, kde je ta? Sergejka Ocasníková, tady. Tady máš ty ryby. Smradlavý. Kuchařka byla nervózní a zaplatila mi. Ještěže tak. Prodáme huby, teď hub, hub. Máme tolik hub. Tak, co tam ještě dá se prodat? Košíky. Teda košíky, respektive ty. Tak. Teď jsme zase prachatí, takže si můžeme dovolit spát i v hospodě. Za 20, dostanem 20. Tak. Určitě potřebuju tohle. Tyhle budu taky nějaký potřebovat do té jeskyně. Ale mě furt nejde na rozum, kde vemu ty zbraně, já to tady někde v krámě neviděl, to znamená, že to budu muset dostat jakoby někde z nějakého úkolu. Nebo jsem to přehlídl, to je taky možný. Každopádně, jdeme se pojet semka. Nechtěl co? Jo. Počkej. Ten tady prodával co? Jo, tady to já můžu zase prodat zpátky, aha. To je taky tak, že jakože v každém tom krámě někdo jenom prodává a někdo jenom odkupuje. Takže to není tak, že přijdete prostě a můžete buď ty věci prodat, anebo odkoupit. Musíte prostě najít někoho jiného, kdo to zase kupuje a někoho jiného, kdo to prodává. Takže tak, je to složité. Naproti kostelu. Tohle je kostel, ne? Tady je dům, tady je taky dům, a tady ten prsten, tady možná. Hej, hustě, viděli jste to? To je oko. To víte, to je ten klik, jak se mu říká, ne clickbait. To máte z těch starých point and click adventurů, pixel hunting, tak to je ono. To je, přeci jenom to k něčemu bylo. Takže teď půjdem za tím Erlem před branku. A já tam půjdu tudma, takhle. Počkejte, jsem zase moc daleko. Tady je Earl. Dám mu ten prsten. Dal jsem Earlovi jeho prsten, položil si ho do dlaně a upřeně se na něj podíval. Všiml jsem si slz v jeho očích. Prsten mu připomněl všechno krásné, co spolu s Felicí zažili. Tak moc jsem ji miloval, proč mi to udělalo? Řekl jsem Earlovi, že Felicí vždy velmi milovala a nikdy jí nešlo o bohatství. Teď ji velice mrzí, že mu lhala. Dělala to jen ze strachu. Miloval bych ji takovou, jaká je. Nevadilo mi, že je služebná. Konečně se Erlovo srdce obměkčilo. Lodyha. A musí zanechat svůj hněv a jít za svou láskou. Musí poznat skutečnou Felicí, škoda. Děkuji ti, kamaráde, otevřel si mi oči. Teď půjdu za Felicí a promluvím si s ní. Co jsem to dostal? List přátelství. Tak to. Mám ho aspoň tady, mám ho tady. Nevím, k čemu bude, ale půjdu se ještě pojat na ty dva. Teda, jak tady spolu válčí. Už tady nejsou. Aha. Tak. Šup. Chlapec pasoucí krávu potřebuje čerstvou slámu. To je ta sláma, kterou jsem kupoval. Vlastně, jak jsem říkal, že to někde tady dole ve městě bude. Poděkoval mi a dal mi nějaký věci. Dík. Tady potřebuju co? Šutráky. A ty mám vzít kde? Mám jenom jeden. To jsem našel právě, myslím, jen tak v sudu. Někde. Tak já bych to šel zase obrazovku po obrazovce. Ať se někam hnem. Takže vem tohle prvně. Podíváme se, co tady můžeme udělat a co ne.
pozbírat jenom byliny, to nás teďka asi úplně jako netankuje. Neválí se tady někde něco? Tady ten chtěl po mně najít ten medailonek. Má nějakou indicii třeba. Přece jsem zloději ukradli. Zloději, takže dřevorubci zlatý medailon, byla to jediná vzpomínka. Takže to možná bude v nějaký jeskyni, ne? Nebo v nějaký něčem skrytým. Ten už to nic. Tady vypadá, že na tyhle obrazovce není pro mě aktuálně nic směrodatného. Takže jdeme zpátky. Jinak ty prasata, co tady jsou, podle mě budu moct pak lovit. Si myslím já, až tady prostě se naučím tomu lovení, pro mě jako ty byliny, sběr hub a tak. Počkej, ten mi nabízí mi, počkej, ber to postupně podle mapy, takže to byla tahle obrazovka, teď dáme tuhle. Co je tady, tady se nenachází zhola nic. Tady je koník, jak se tady trénujou ti vojáci. Tady je dýka, a i šavle, a i tohle. Tyjo, kam jsem čuměl teda? Kam jsem čuměl? Já jdu prodat nějaký věci. To nechci. Prodám teda nějaký věci, hlavně tady. Vše možný. A kde tady třeba to půjde? Ne, počkej. Prodám ti chleba, prodám ti maso, prodám ti ryby, prodám ti kraby, prodám ti houby, prodám ti úplně všechno. A já bych získal prašulky na to vybavení. Teď už nemám co prodávat. Počkej, proč odsaď to nechcem. Chcem inventáří, chcem jít sem. A prvně bych si vzal teda asi šavly a štít, ne? Na ty hady. A ty hadi jsou tady. A pak byli ještě v tom poli a v té kanalizaci, nebo v čemžeš. Lano. Tak ještě koupíme lano. Já se musím do centra, že jo. A centrum bylo někde tady. Ne, počkej, lano bylo 100% na úplném začátku. Tady. Tady, ne, košík nechcu. Nechcu. Chceme lano, tam se spustíme. Ještě, že se jde fakt takhle rychle pohybovat přes ty. Přes tu mapu. Tak, tady se spustíme. Do nějakého dungeonu. Šup. Zlato. Že ježišmarja, potřebujeme krumpáč. Máme dýku, super. Ještě jsem si ho nekupoval, teď ho mám. Takže já jdu koupit ještě krumpáč na začátek. Ne, tak ten byl dál. Tady. Tady. Ne, tady prodává chleba. A tady. Ne, tady. Tyjo, kde se dal koupit krumpáč zase, tyjo. Ale hele, můžeme bojovat s vlkem. Říká, že si toho vlka zabil, to se mi ulevilo. Dostali jsme prachy. Vyspíme se. Tak. Tady byl taky had, tak ho taky ošéfujem, ale pak potřebuji po cestě nakoupit ten krumpáč, aby se mohl prokopat pro nějaké to zlatko. Tady jako víc nic není, jo. To je jako všechno. To jsem jako čekal trošku víc. Takže mám dýku, mám aj štít. Ale krumpáč ne. Takže počkej.
Mě by zajímalo, k čemu jsou tady ty hadí zuby. Jestli to nějak využiju, nebo to je čistě jenom k tomu, abych to prodával. A jsou i v tom, tomhle, ty hadí zuby. Tady jsou hadí. Zabijí hady. Ale hadí zuby tady nikde nevidím. Tak, krumpáč, krumpáč, kde máte kdo krumpáč? Navalte mi krumpáč. Tady ho můžu prodat, ale já ho chci koupit. Krumpáč. Super, tak. A jdeme zpět do výrubojů. Vykopávek. Našli jsme perlu, kamení a kamení se nám zase opět hodí. Přesně k tomu, hele vlk. Tak na ně taky ještě zaútočíme po cestě. Když je to aktivní kožešina, jeskyňa. Teď toto povocejpá, ne tyjo. Hele, ztracený syn. Halo, je tam někdo, prosím, pomozte mi. Cesta hloubí do jeskyně je zavalená kamením. Přes malý otvor jsem zahledl chlapce, který je tam uvězněný. Zavalilo mě to tu, nevím, jak se dostanu ven. Prosím, zachraňte mě. Chudák chlapec zůstal zavalený v jeskyni. Ze zora vidím pronikat světlo, zřejmě tam bude nějaký další otvor. Tak teď už vím, že budu potřebovat lano. Hihi. Jo, takže zase, jak prostě musíme spěchat pro další lano. Šup. Jako člověk by si jich mohl nakopit do zásoby, jo, ale ten příjem peněz není zase tak jako enormní, že by člověk mohl takhle vyhazovat ty, počkej. Já to vždycky kupuju, když to potřebuju, že jo. No, potřebuju se vyspat. V tom starém jak straší, to se nám neříkala už minulá holka. Ale já jdu teď spát. Já nemám, to chci říct, že já nemám žádný suroviny k tomu, abych se vyspal kdekoliv. Nemám ani ryby. To je dobrý. No, taky dobrá věc, že vlastně se tohle se taky může stát. Takže já pak budu muset za zlato nakoupit třeba ryby, aby se mohl někde vyspat. A teď si můžu vyspat za chleba, taky to je dobrý. Vyspal jsem se tady za chleba. Tak, teď jdeme zpátky. Sem. Sem. A sem. To nemůžeš tu lano šetřit, sakra. Děkuji ti, že jsi mi přišel zachránit. Prosím, zaveď mě k mému otci. Už tě tam vedu. Mám tě takhle v inventáři. Mám tě v inventáři. Umberto Eco. Tady máš haranta. Lovec Humbert chtěl svému synovi ukázat, tak hledá ptačí vajíčka. Tak mu je ukaž, už jsem tě ho přitáhl. Promiň mi otče, příště budu opatrnější, slibuji. A díky tomu my můžeme hledat vajíčka. A teď by se tady měl někde objevit, ne? Na obrazovce určitě třeba tady. A tady. Mimochodem v prvním díle to bylo poslední, nebo možná ne? Nebo předposlední achievement, který mi chyběl. Takže jsem po dokončení hry tady prostě běhal po, to, po všech těch obrazovkách a hledal, myslím, tři chybějící vajíčka, abych splnil ten achieve. Čiže když to máte dohraný, tak to chcete mít dohraný v kompletu, ne? Tak já půjdu na ty hady tady asi. Vím, že nemám pochodeň. Takže zase uděláme kšeft. Ty ženský tady vepředu. Ne, počkej, pochodem se kupovala jinde. Pochodem se kupovala tady někde, ne? Tady. Nebo tady. Jo, tady, šup. Tak, jdeme na ně. Doufám, že mi z toho něco pořádně ukápne, jo. Hadí zuby, jedny houby, prdy vody,
Šutráky. Jo, tak to se asi vyplatilo. Já nemám ty zase, já se musím mít vyspat. To je ten nekonečný v tomhle, s tímhle jako. Já se musím na začátek, teď jsem tady, teď na začátek, tady se vyspím za chleba, nevyspím se za chleba, protože nemám chleba. To byly vajíčka. Tady jsou vajíčka. Tady taky. Tady. Jako někdy to jako dost splývá, jo, takže to jde docela jednoduše přehlídnout. Jo, tady potřebuju ty tři bojovníky a ty, na ty já vůbec nemám love, mám jenom jednoho. Zatím. Tak to tady zatím projedu, pozbírám, co bude možný. Po cestě si koupím asi chleba tady. Já nemám žádný prachy. Taky prodám vajíčka, ne? Počkej, tady prodávám nebo vajíčko? Mám 8. Je takhle, dobrý. Mohl jsem teda po 5, no dobře. Tak, koupím si za to chleba. Půjdu se vyspat. Vrátím se do té jeskyně s těma hadama. Vyspím se teda ještě jednou. A ještě jednou teda. Ať už se nemusím zase vracet, jakoby. Pak jsem potřeba ještě koupit ten krumpáč, ne? Myslím v té jedné jeskyni, nebo už jsem to vykopal. Počkej, takže teď jdeme sem. Všechno postupně. Zabijem hada. To jako všecko, jo. To jako všecko, jo. Tak v tom případě, jo. Ale už mám ty. Lovec Berend ze severu je ochotný mě naučit lovit. Výborně, můžeme začít. Máš luk? Kde bych ho vzal? To mi můžete prodat, ne? Jste totiž kavalíři. A já ti prodám zuby, hele. Zuby jsou mi k prdu. To je dobrá měna, ty vole, ty zuby. Koupím si od tebe luk a šípy. A rovně mě to naučíš. Co ty na to? Pst! Musíš jít potichu, aby se nevyplašil. Podívej se na tamhle toho divočáka. Pořádně napni luk a zamíř na něj. Teď. Trš. Maso. Je to další surovina, která se dá prodat, za kterou se dá získat peníze. Za peníze se můžete vyspat v hotelu, máte akční body a blablabla, furt dokola. Jednou jsem učil lovit jednoho malého chlapce u nás na severu. Brand mi vyprávěl příběh o farmářském chlapci, který se stal hrdinou království. Jeho vyprávění bylo přesvědčivé, ale i tak mám pocit, že si to jen vymyslel. Nic takového se přece nemůže stát. Vajíčka, bílkoviny. Tak. Tady budeme lovit. Minus 3 šípy. Ale plus 3 masa. Lovec Norbert má velkou chuť na pivo. Poprosil mě, jestli bych mu nějaké nekoupil. Copak kradu, jsem nějaká sociálka. Ale jo. Vajíčka říkám. Tak, vracíme se zpět, koupíme nějaké pivo. Vyspíme se za maso. Teda teď bude dostatek, relativně asi zřejmě. 12, to je dobrý. Ty košíky bych si měl potom koupit někde. Prostě je to tolik, jako co člověk tady chce vždycky. Těch úkolů je taky, vyspím se když tady u toho, ať se nemusím pak zase zaobírat tím, kde se vyspím. I když za to maso spaní je docela dobrý. Zebere to jenom jedno a přidá to 12. Ještě když jsou tady, tak si koupím ještě šípy. Tady.
A pozabijím tady pár divočáčků. Masičku, masičku, nepodařil, on, takže on může utéct, jo, ty vole, to je. Prkna mám, hřebíky nemám. Pilu a dva dělníky. Tak já teďka půjdu stejně tam, koupím si ty dělníky tady, nebo tady, nebo tady, tady. Počkej, tady. Ne, počkej, tady. A dolů. Jo, koupím si dva. Tady stejně taky budou potřeba dva. Hele, dva provazy. Takže já ten most už stihnu opravit, no vidíte to. Jak to ocejpá, ty úkoly. Jak to zpočátku vypadalo, že jich bude tolik, že to nestihneme ani vůbec akceptovat. A naraz. Počkej, kam jsem to vlezl. Tady chci bejt. Tuch, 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 tuch. A borci jedou a uklízí a staví. Byla to docela námaha. Od únavy mi i kladivo vypadlo s rukou přímo do moře. Tak ho vylov. Ježíš. Takže potřebuji koupit kladivo, další dva dělňase. Na tu zakázku tady. Dvě kamení. Kde to vezmu? A jde ti o kotě. Tady je voda. Nebylo to tady někde, tyjo. Ne, tady mi dává dřevo. Koupím kladivo a pilu. Takže jdeme do města. Koupíme si kladivo a pilu. To bylo tady. Ne, tady, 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 tady. Hřebíky. A kladivo a pilu. Pila? Kladivo. Akorát, jo. Tyjo, tak to bylo fakt akorát. Jo, to bylo tady. Tyjo, jak se člověk úplně motá v té mapě, ne? Tak, a co ještě potřebuji? Dvě prkna. A ty prkna získám tak, že tady... No, nemám prachy, jo. Takže, opět zpět. Počkej, tam byl divočák. Nastřelíme. Maso prodáme. Maso získáme. Maso prodáme. Prvnou od začátku pozabijeme tady divočáčky. Tady taky další. Já už mám šípy zase. Tyjo, to je... To je očerta k ďáblu. Takže koupím šípy, nemám zlato, prodám maso. To si děláš srandu. Já tady jsme byli. To nic, takže... Já se tady vyspím, když už jsem u toho. Pořádně se protáhnu, tak. A pokračujeme dále. 12 bodů, ještě jednou, ať se nemusím líst. Někdy bych mohl prodat to maso, protože asi v té hospodě, bo kde, tady jsou dělníci. Tady je kdo? Prodat koupit nechcem. Tady nakupujem to nic. To všechno potřebuju, ty jo. Rybářský prut, když prodám, já si zatím nechám. Prodám tady ten pytel, prodám sud. Tady jsou ty piva, co chtěl ten týpek. Já jich potřeboval ještě někde. Tady? Prodám vejce. Prodám nějaký maso. Tak, teď půjdu zase zpátky. Tyjo, to je putování. Tady potřebuji jenom dvě prkna, takže já si tady koupím tohleto. Potom si to tady směním za prkna. A splníme tenhle úkol.
Hotovo, postavili jsme novou linku na pile. Dělníci se rozhodli zůstat tu a pracovat. Na spuštění nové linky je ještě potřeba pilový kotouč. Předák mě požádal, abych mu ho koupil u kováře v žoldnerské pevnosti. Ty jo, tak já kradu, když jsem tady nechal dva dělníky, tolik peněz a jako nic z toho nemám, jo. Kovář už nemá na prodej žádné pilové kotouče, může mi jen jeden vyrobit, ale má zvláštní požadavek. Když se kovář vracel z města, zastavil se v krčmě na pivo. Asi to přehnal s pitím, protože se vrátil do pevnosti, protože než se tam vrátil, tak chtěl ztratit své nářadí. No prostě ho proklastal, že jo. Když mu ho přinesu zdarma, mi vyrobí nový pilový kotouč. Tak se vyspíme a půjdeme do krčmy. Mezitím si tady ještě nahoře teda koupím šípy. Protože maso je teďka pro mě priorita. Jednak ho můžu prodat a jednak se za ně můžu vyspat a získat body. Body pohybu. Bo jak to nazvat. Vajca. Ještě vidím, taky vezmu. Tady jsou další, daj se prodat. Když už nic, tak jde se daj prodat. Je tady hulákej furt, že na majáku straší. Počkej, krčma. Jo, takže já se musím dostat ještě o jedno dál. Tady někdy byla krčma, ne? Na náměstí. Počítal, že tohle je hospoda, ne? Jako v ní se dá jenom vyspat, a jsem čekal, že to tady se nějak zaktivní. Počkej, projdem to město celý. Tady potřebu palca, tak abych mohl ještě vymlátit ty zombíky, ne? Když už jsem tady u toho. Na palcát už mám. Počkej, kde byl ten palcát? Tady? Ne, ten palcát byl zase vedle. Tyjo, tenhle díl je docela klikací, jakože že se furt neustále přemysťuji, že nevydržím na jedné obrazovce prostě v klidu. Já to bude ještě jedno níž. A tady. Ne, tady. Palcát. Já na něj nemám. 195. Takže zpátky, zase do města, prodat maso, vajca, tak a zase nahoru, zase tudy, pak semka, koupila palcát, byla spokojená a šla na zombíka. Tady je to projitý, tak jdeme na zombíky. Pobereme maso, nenecháme ho tady jen tak ležet, tady vidím houby. Tady vidím vajíčka. Tady vidím šavli. Vajíčka. Jak to jde krásně a jednoduše přehlídnout, jo? Ta šavle tam. Tak. Teď ti vlastně můžu je prodat, jo? Protože už jednu mám. Tady je hřbitov. To pomlátíme tady. Zlato. To je to nejlepší, co se mi teďka mohlo stát, získat za ní zlato. Počkej, zase ten lektvar. Tady se jde lektvary prodávat, ale já chci koupit. Ježíš, který to zas byl obchod, kde se ty lektvary prodávaly. No tak už se začínáme zase přibližovat ke konci tohohle dílu. A já mám tolik věcí, co chci udělat. Takže, teď si potřebuji koupit lektvar teda, že koukám, že se to vyplatí. Co se týče jakoby pobytí těch zombíků. Když už se tady, tak prodám nějaký vajca. Jenom zjistit, kde se kupovaly ty lektvary, jo.
Tady nic, tady taky nic, tady taky nic, tak jdeme ještě o jedno zpátky. Tady. Tady taky nic. Teď jsem zase zapomněl, který to byl lektvar, jo. Hele, můžu pobít hady. Prachy, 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 dej mi prachy, dej mi prachy. Jo, tak tohle jsou vlastně převlečený peníze, no. Ohoho, fuj, ten je hnusnej. Nohatej, škaredej, ošklivácký. Prr. Tohle potkat na ulici, tak asi... Co na ně potřebuju? Hodně, no. Stejně jako na toho slavného, proč to nejde odevřít? Aligátora. To jsou prostě nějací bosové takový tady. Ty, tak já jdu furt zpátky. Takové krátké putování zpět na místo činu. Tady to bylo? Ne. A tohle určitě se nebudu potřebovat v budoucnu, takže to koupím. Tady je to projitý. Počkej, není tam něco nově objeveného? Ne. Tady máme vajca. Vajca. V neposlední řadě vajca. Velice hutný let's play. Já už nemám ty body. Musím se někde vyspat. Všichni víme, kde se dá vyspat. Když mám přístupný... Když mám tolik masa, tak se mi to vyplatí vyspat se až tam dál. Ale když už jsem v těchto počátečních lokalitách, mám další achievement, tak pozbírám, co je tady možný. A... Chleba kupovat nebudu. Tady můžu prodávat věci. Tak to všecko prodáme. A i houby vlastně, ty jo, vidíš to? Já teď budu prachatej. Můžu to prodávat po 5, že jo? A potom zjistím, že ty houby potřebuju, ne? V nějakým tom. Ale oni, z nich se dají, myslím, potom dělat nějaký lektvary, ale ono si ty lektvary můžu pak koupit, jo, takže... A teď potřebuji ale ještě najít, neskončím tenhle díl, tak bych chtěl ještě najít prostě... Tu alchymistku nebo koho, žeš? Jo, tak jsem to... Bo tady. Jo, dobré, no. Takže já se budu vyspat. To bylo tady, že jo? Jo. Ještě tak dvakrát. Tak. Já si myslím, že by to pro tenhle díl opět stačilo. Já se s vámi tady postupně rozloučím. Pomalu, ale jistě. A uvidíme se zase u dalšího dílu někdy příště, protože už to začíná být dlouhý. A já bych chtěl se odtajňovat všecko až v dalším díle. Takže jo, mějte se krásně a uvidíme se příště. Čus.